Je neděle 9. května odpoledne. V sále kulturního domu v Bohuslavicích se scházejí všechny maminky a babičky k představení, které si k jejich svátku připravili žáci místní základní školy. Pojďme se spolu vydat do říše pohádek. I všem ostatním, kteří se rozhodli s námi strávit dnešní odpoledne. Tohle je můj kamarád Mám. A tohle je Pán. My dva vás budeme provázet dnešním programem, ale dnes se úplně položíme do světa pohádek. Poprosím bychom pana starostu o pár slov. Vážené maminky, babičky, tetičky, prababičky, milé děti, vážení spoluobčané, vítám vás srdečně na dnešním slavnostním shromáždění oslavy Dne matek. Včera jsme si rovněž připomněli 65. výročí ukončení druhé světové války. 8. květen zůstane navždy v paměti lidí jako významný den. Den, který symbolizuje konec největší války v dějinách lidstva, konec velkého lidského utrpení. Přeji vám, vážený matka, ale i otcům, aby se vám dařila výchova ve vašich rodinách a mohli jste lásku, radost a štěstí prožívat nejen při narození a v době, kdy jsou děti malé, ale po celý váš život. Dětem a učitelům základní školy děkuji za přípravu dnešního kulturního programu. Držím jim společně s vámi palce, aby se jim vystoupení podařilo a nám všem přeji pěkné společné chvíle. No, i máte, a oni teď budou převádět malé medvídky. A když jsme u těch medvídků, znáš tenhle vtip? Medvěd veře ježka na motorce, zrychluje a ptá se ježka: bojíš se? A ježek mi odpoví: nebojím, proč bych se bál, odpoví hrdinský. Tak na druhý den si to vymění, řídí ježek, a když se motorka řídí 150 km rychlostí, ptá se ježek medvěda: bojíš se? Medvěd: nebojím. A ježek na to: ale měl bys, protože já nedosáhnu na brzdy. Dobrého, no, s toho ponou jsem potkal Jinička.
Říkal, že se prý s Mařenkou ztratili v lese a našli celou chalupku z perničku. To už aby to drobá. V chalupce dvě děti žili, hladové a smrtné byly. Jejich táta stromy kácí, z lesa se až večer vrací. Mařenka i jedinuček vezi loupou perníček. Ježi baba se mi ptala, když se z okna podívala. Kdo to loupé perníček? To je jenom větříček. Odpověděl Jeníček a dál loupal perníček. Ježí baba nevěří, kde je oba večeři a že loupá nebyla, snadno oba chytila. Dokud se Jeníčka dala a ještě se tam stala, maso do ruky nosila a pořád ho jen krmila. Zdá se jí, že už to stačí, mají se co hrláči. Mezi si jej upeče, nějak už to navleče. Na lopatu dá jí sedět, děti ale chtěli vědět, jak se na ní správně sedí, překvapeně na ní hledí. Na lopatu nasedla, ta to ale vyvedla, do pece jí skočili, vyšli z lesa. Domů vrátili se zpátky, právě stojí u zahrádky. Byla jednou jedna dívenka a byla tak hodná a milá, že jí musel každý mít rád. Jmenovala se Červená Karkulka. A když slyšel vlka chrápat, hned věděl, kolik uhodil.